Ahoj, zdravím vás z Vejka, Texasu. Právě už jsem na hřišti, kde budeme hrát tehle víkend turnaj. A je zhruba 7:30 ráno a já se to tady procházím si jamky, protože jak jsem říkal, tak jsem včera nestihl si hřiště zatrénovat, protože jsem dorazil zhruba ve 3 odpoledne do Dallasu. A z toho Dallasu to bylo ještě 2 hodiny na ubytko, takže a už se stmívalo v 6, takže jsem byl bez šance to stihnout. Ale aspoň si to teď takhle procházím. A abych vám tak nějak rychle shrnul, jak vypadalo moje cestování, takže stával jsem asi ve 2:45 ráno. A teď jsem tady kousek od silnice, takže snad mě nějak uslyšíte. A takže stával jsem v 1:30, nebo ve 2:45 ráno. A taťka mě vez na letiště do Prahy. Odtamtud jsem letěl do Londýna a ještě jsem úplně zapomněl zmínit, že jsem na letišti v Praze potkal disc golfisty, konkrétně kluky Daňkovi z Jindřichova Hradce. Takže ještě jednou zdravím a je to docela vtipný takhle v 5 ráno potkat na letišti známý tváře, ještě navíc disc golfisty a ještě jsme spolu letěli do Londýna, takže super zážitek a zdravím. Z Londýna jsem letěl už přímo do Dallasu. V tom Londýně jsem měl 1,5 hodiny na přestup a bylo to tam docela zajímavé, protože jsem musel autobusem přejet na jiný terminál, což mě zabralo tak 30 minut. Pak jsem tam musel jít ještě znova přes kontrolu vlastně. A pak samozřejmě ta moje brána, ten gate, byl až na druhé straně toho terminálu, takže jsem měl co dělat, abych to vůbec stihnul, ale nakonec jsem to stihnul. Ten let byl v pohodě, trval do Dallasu asi 10,5 hodiny, ale měl jsem stáhlý nějaký seriály, takže mi to utíkalo hodně rychle. A jak jsem říkal, v Dallasu mě vyzvedl ten náš týmový manažer. Dovezl mě na ubytko, kde bydlím společně s ním a s Jaltem z Dánska. A včera ještě hned co jsme dorazili, tak jsme jeli do takového místního fast foodu. Jmenuje se to Chipotle, je to takový spíš mexický, takže není to takový ten typický fast food, jak máme u nás, McDonald's nebo KFC, je to takový trošku zdravější, protože si tam vlastně vybíráte všechny ingredience, co si do toho jídla dáváte, takže jsem tam měl nějakou rejži s fazolema, s kuřecím masem, salátem, rajčetem a podobně, takže to je docela v pohodě. A pak jsme dojeli zpátky na ubytko a já jsem zhruba v 9 vytuhnul, protože 9 tady amerického času bylo pro mě asi kolik to je, 2 hodiny nebo 3 hodiny ráno, tak jako kdybych byl v Česku, takže už jsem byl vzhůru prakticky 24 hodin, i když jsem si v letadle asi na 3 hodiny zdřímnul, tak stejně jsem byl jako hodně unavený a ráno jsem se zbudil ve 4:30 sám bez budíku a jak jsem říkal, vyrazil jsem už na hřiště, abych si to tak nějak prošel. Už jsem si teda prošel zadní 9 a teď jsem tady na 9. jamce. Holky teď hrajou nějakou 6, takže ještě tady nikdo nebude. A 9 má, to je tato jamka, býval to dřív 5 par, teď je to 4 par. Má 161 metrů. A budu tady házet do téhle mezery. I když ta mezera není vůbec velká, je tam hodně stromů, ale myslím si, že budu házet buď trust, takže midrange, anebo explorer. A budu se hlavně snažit trefit tu mezeru, takže tady určitě nebudu hrát na birdie, to birdie bude jenom nějaký bonus, ale to, když trefím tu mezeru, tak by ten par nemusel být vůbec náročný. A jak jsem si procházel ty další jamky tam vzadu, tak tohle hřiště celkově oproti těm hřištím, co jsem hrál třeba minulý rok tady v Americe, je o dost jednodušší, ale častokrát tady hodně fouká. Naštěstí
dneska by to nemělo být nic hroznýho, takže to nějak půjde. A pokud na tomhle hřišti se udržíte safe a nebudete to házet do obí, tak se tady minus 10 dá zahrát, no. Ale uvidíme. Samozřejmě to tím, že to hraju naslepo, tak to bude o to těžší. Ale aspoň si to takhle projdu a snad to nějak bude. A plán pro dnešek je teda, začínám v 10.40, což je za nějaký 2,5 hoďky zhruba. A pak po kole se budu čekat na toho týmového manažera nebo na Jalteho, aby jsme spolu jeli na obytko nebo na nějaký oběd. Se ještě budu muset koupit dneska simku, protože nemám ještě internet. A takže takhle nějak vypadá ta landing zóna, tady je to ke koši, zhruba 50-60 metrů. A jak jsem říkal, nemám internet, takže si budu muset koupit simku. Budu se muset nakoupit i nějaké jídlo, abych si mohl vařit a dělat snídani a podobně. A zítra bychom měli mít nějakou týmovou večeři, bude nám ten týmový manažer vlastně vařit nějakou polívku, říkal, takže by tam měli být, nebo minimálně jsou pozvaní všichni hráči od Latitudu, co tady jsou. Takže to vám určitě taky natočím. A to je tady trošku netradiční, ale tady bývá v Americe Players Party v sobotu večer, takže jsme pozvaní na nějakou, nevím co to je, vlastně asi nějaká restaurace nebo něco takového, ale rozhodně to tady není nic divokýho, takže se tam určitě půjdem na chvíli podívat a to by bylo asi dneška všechno a já se vám zase ozvu zítra, tak ať to lítá.